Posloucháte poslední hodiny vysílání hudebně informačního programu Rádia Triangle na frekvenci 97,9 MHz. Terestrické vysílání musí být ukončeno dle licenčních podmínek dne 29. července 1999. Program Rádia Triangle bude od září 1999 pokračovat v sítích společnosti Kabel Plus v oblasti severovýchodních Čech, v Liberci na kmitočtu 96,5 MHz. Děkujeme touto cestou všem klientům reklamní agentury Triangle Media a věříme, že naše rozhlasové služby v uplynulých 5 letech vysílání naší stanice přispěly významnou měrou k prosperitě a spokojenosti klientů při jejich obchodní či výrobní činnosti. Děkujeme také všem našim posluchačům za jejich přízeň a účast při rozhlasových soutěžích a také děkujeme všem motoristům za spolupráci při dopravních hlášeních. Rada České republiky pro rozhlasové a televizní vysílání se sídlem v Praze, Krátká ulice číslo 10, telefon 781 38 30, zamítla v lednu tohoto roku žádost Rádia Triangle o udělení nové licence na další období. Zamítnutí žádosti o udělení licence k rozhlasovému vysílání odůvodnila rada tím, že projekt Rádia Triangle nebyl shledán jako přínosný k zajištění plurality a vyvážení nabídky programů v oblasti severních Čech. Nepřeslechli jste se, vážení posluchači, slyšíte správně. Program Rádia Triangle není pro euroregion Nisa přínosný. Ptáte se proč? Nehráli jsme totalitní popík českých slavíků a úspěšné šlágry českých textařů. Nehráli jsme rockové nářezy 50letých vlasáčů a kytarové žalmy písničkářů. Hráli jsme pouze novodobou taneční hudbu pro moderně žijící, dynamické a vitální posluchače, hudbu z evropských a amerických hitparád a také z domácí produkce českých DJů a technařů. Dodržovali jsme zásady nezávislé žurnalistiky podle vzoru demokratických společností. Na našich mikrofonech jste mohli slyšet diskuze s Václavem Klausem, ale také s Miroslavem Sládkem či představiteli euroregionu Nisa a evropské demokracie. 3hodinové sobotní soutěžní odpoledne jsme vysílali pro všechny soutěživce. Odpolední nedělní pořad jsme vysílali pro děti, s kterými jsme také každoročně slavili dětský den v přímém přenosu z Mojžíšáku. Připravovali jsme atypické hudební pořady, hitparády a shitparády. Vysílali jsme živě z diskoték a z výstavních akcí libereckého výstaviště. Do hudebního jukeboxu jsme zařazovali ročně 1000 nových titulů. Náš program byl tvořen podle vzoru západoevropských rádií společně s cílem přibližování České republiky ke standardu zemí Evropské unie. Po ukončení našeho vysílání můžete poděkovat Radě pro rozhlasové a televizní vysílání za zajištění plurality a vyváženost nabídky programů na Liberecku a Jablonecku. Pražský telefon 781 38 30. Pražský telefon 781 38 30. Pražský telefon 781 38 30.